Bylo, nebylo, jednou se k obloze vznesla sonda jménem Rosetta. Rosetta nesla malého cestujícího, modul Philae. Leží před nimi dlouhá cesta a budou muset projít náročnými zkouškami, než se dostanou ke svému cíli. K předaleké kometě, která má zvláštní jméno 67P Churyumov-Gerasimenko. V kometách jsou skryta tajemství z rodu sluneční soustavy. Jak se utvářely planety? Kde se na Zemi vzala voda? Vy, Rosetto a Philae, na to vše přijdete způsobem, jaký žádná kosmická sonda před vámi nevyzkoušela.